Vítám u dalšího videa ze Minecraftu. Tohle je druhé video, ale pardon. Tak jo, přejdeme se na pohled náš. A jak vidíte, no, trošku to tady mám poničený. Můj barák! A dneska si budeme ukazovat enchanty. Nebude to nic enchantovací jako díl. Spíš to bude takovej, víte co, pohodový, klidný díl. A tahle tam mám portál, půjdeme do něho. Jo, pardon, že je tak trošku menší kvalita, natáčím to na mobilu, ale no prostě mám 60 fps. Jako je to dobrý, ale no, jako mohlo to být aspoň 1 fps. To prd. Drží se mi to špatně, že nemám ten držáček na mobil, na kameru. Takže až budu mít kameru, tak to dám na YouTube pořádně. Dám to aspoň na to. Víte na co? Na YouTube. A teď pak se nedivte, že nebudu mít YouTube. A už tam nic nebudu mít. Že já budu mít kameru prostě. A na mobilu už nebudu natáčet. A dělám to proto, aby byla lepší kvalita, aby se mohl mít držák na hlavě, na tu kameru a hlavně, aby se mi to drželo líp. Teď vám ukážu moje enchanty. Takže tady mám meč, luk a krumpáč tady. A teď si to jdeme prohlídnout. Takže tady si to prohlídněte. Plaver 1. Vidíte? Pak tu mám krumpáč. A pak tu mám tenhle meč můj oblíbený. Vidíte? Tak, a než se vám ukážu, jak si tam dát ještě větší enchant. Takže až se objevím, tak budu mít, tak vám to ukážu. Takže zdar a pak se uvidíme. Takže už to mám. Vidíte, nížky všude. Teď vezmeme kovadlinu. Vezmeme kovadlinu. Tady jsou kovadliny. Super. Kovadlina. Sakra! Tak. A teď se koukejte. Vidíte? Tak. Vezmeme na enchantovaný meč. Takhle ho tam dáme. A prostě ho jenom budeme takhle to. Já se ozvu, až tam budu mít všechny knížky. Takže zatím zdarec. Jo, já to zapomněl vypnout. Takže už jsem tu. Už jsem tam dal všechny knížky. Plus 10. A dál už nevím. Mám ho pojmenovaný Lucky meč. Ale pojmenuju si ho Lucky Sword. Lucky Sword, to je nejlepší.
Lucky Sword. Lucky Sword. Aj. Sword. Lucky Sword. Tak. Teď tady mám tuhle, hele. Teď tady mám na krumpáž tuhle řadu spodní a tu nahoře mám na luk. Takže teď tam dáme to a já se vám zase ozvu. A tu sílu má 5 plus 5 damage a já se vás ozvu, až budu mít všechno naenchantovaný, jo? Takže zdar a zatím. Tak muž to neuspělo, nepřidalo to se žádnou sílu, takže damage. Ale zatím to tady přidalo nohle. Vidíte? Teď půjdeme na luk. To tam dáme s vámi. Tak. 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 A tak. Vidíte? To už má tohle. A teď si to vyzkoušíme na prasatech. Takže já se ozvu, až je tam naspawním. Tarec, jo? Takže počkejte. Takže už jsem tu zase a teď to vyzkoušíme na meči. Takže vezmeme meč. A pak. No, hodně velký damage. Takže to má hodně moc. Ježiš. Čo? Takže teď dáme zase prase. Prase a prase. Teď to vyzkoušíme damage. Krumpa. 1, 2, na 2. Slušný. Teď vyzkoušíme poslední na tady. Kumte. Na luku. Ano, už jsem na to přišel. Já jsem kopnul. Ne, to se mi nepovedlo. Sakra! Piči. Pardon. Budu muset dát další prase. Tak, kumte. A přesně do prdele. No. A já se tahle s tímhle loučím. A uvidíme se u dalšího videjka. No, to už bude 3. videjko. A to budu hned točit ten den. A myslím, že to bude s bratrancema. Aspoň myslím, že jestli nebudou chtít, tak nebudou chtít. Takže zatím čus. A já se těším na další video. Zatím.